den, milí diváci. My si dnes budeme povídat o léčení vodíkem. A sice s Radimem Kutnohorským. Dobrý den. Dobrý den. A je Radko Legát. Dobrý den. Krásný den. Milí pánové, já se moc těším na dnešní povídání, protože vy jste nejenom, že založili firmu, teda obzvláště ty, jsi založil firmu H2 Europe, jestli jsem to správně vyslovila. Ano, H2 Europe. Ale hlavně se zabýváte, jak léčit molekulárním vodíkem. Tohle je vaše téma, moc se na to těším. Ale začneme asi od začátku, to znamená, jak jste vůbec přišli na to, proč zrovna molekulární vodík a jakým způsobem by měl léčit nebo má léčit. Co mě na začátku zaujalo, tak je hlavně to, že celkově na téma molekulárního vodíku existuje víc jak 700 studií. Ty studie jsou hlavně z řad asijských zemí, jako je Čína a Jižní Korea. A o tom, že molekulární vodík skutečně funguje, tak důkaz je moje dcera, která před 5 lety tak měla problémy s migrénou. A to bylo jako načasování, kdy jsem se dostal k prvním vodíkovým produktům a najednou jsme zjistili, že po určité době ten interval mezi migrénama se prodlužoval a teďka můžu říct teda se vší radostí, že dcera je 2 roky zcela bez migrény. Tohle to všechno bylo takový hodně silný impuls i pro samotné založení společnosti H2 Europe. Ještě bych řekl tak na začátku hodně důležitou věc, že úžasné je u molekulárního vodíku v tom, že molekulární vodík nikdo nevynalezl. V podstatě molekulární vodík ani není nějak možné patentovat. Nicméně společnost H2 Europe představuje určitý soubor principů, který umožňuje nám dát zákazníkovi skutečně funkční produkt, kdy máme takzvané vodíkové kapsle, produkt recovery a garance spolu laboratorních testů 40 ml vodíku na jednu kapsli. Než se k tomu dostaneme, ještě zeptám kolegy, jak jsi se ty dostala k molekulárnímu vodíku? Asi nejen tak, že jsi se ráno probudil, řekl si, a začnu s tím. To dozajista nie. Ja v podstate celý pracovný život sa zaoberám rôznymi druhmi terapií a pomoci ľuďom v najrôznejších problémoch. A máme veľmi dlhú históriu práce s hirudoterapiou, s pijavicami lekárskymi. A to bol moment, kedy sme hľadali niečo, čo by tým ľuďom dokázalo pomôcť viac, lebo každá z tých terapií, ktorú sme robili, mala proste svoje hranice, mala svoje určité hranice, kde už sa nedalo ísť proste ďalej. Kde jednoducho sme vedeli, že tam je stopka a ďalej tomu človeku nevieme pomôcť. No a tak som strávil naozaj niekoľko mesiacov hľadaním niečoho, čo by nám pomohlo. Čo by vlastne našim klientom de facto pomohlo, aby som im nemusel oznámiť, že žiaľ Bohu, tu končíme a musíte hľadať niečo iné. A zhodou okolností som našiel práve články z Ázie, konkrétne z Japonska, od jedného lekára, ktorý popisoval molekulárny vodík. A historicky ten molekulárny vodík, alebo s tým bol dosť veľký problém, a s týmto problémom som sa v tej dobe stretol aj ja, že ako k nemu vlastne prísť. Mm-hmm. Lebo molekulárny vodík, ako pravdepodobne budeme rozprávať za chvíľočku, nedá sa preniesť, nedá sa premiestniť, nedá sa uskladniť. A tým pádom som to tak nejak si povedal, že áno, vodík by bol super, ale žiaľ Bohu, nemám ho ako proste zohnať, nemám sa ako k nemu dostať. No a po zhruba nejakom ďalšom roku som mal to šťastie, že sme sa na seba natrafili práve takým spôsobom, že v podstate Radim prišiel s ponukou, že aha, mám molekulárny vodík, a ja vravím, aha, ja ho 2 roky hľadám. A teď otázka, jak se vejde molekulární vodík? Představuju si to, že to je řídky a zhruba jako kyslík, nebo já nevím, cokoliv podobného. Jak se vejde do tablety? Můžete nám ukázat tu tabletu? Tak ve finále jsou jedna se o kapsle, jak bylo řečeno. A ve finále kapsle, které vypadají v reálu takto. Samotná kapsle molekulární vodík neobsahuje. Jedná se o soubor minerálů, které teprve při kontaktu s tělní tekutinou a nebo při kontaktu s žaludeční šťávou začnou vodík generovat. Jak již bylo řečeno, tak z podu laboratorních testů, tak jedna kapsle vygeneruje 40 ml vodíku. Takže takový je to princip fungování produktu recovery a těchto samotných kapslí.
Jinak samotná aplikace je velmi jednoduchá, to znamená, můžeme si to i snadno předvést. A dá se do úst a s oblíbou teda, kdykoliv se cítíme unavení nebo čeká nás dlouhá cesta jízda autem nebo máme nějakou sportovní výkon před sebou, tak velmi snadno se aplikuje, můžeme si i ukázat. Optimální je teda zapít čistou vodou a optimálních účinků se dosahuje do 30 minut. Takže účinky vodíku jdou vidět do 30 minut na kapse krve. O tom nám za chvilku zase více řekne kolega Radko. Já se přiznám, jste mi dal pár vzorků, abych vyzkoušela. Vyzkoušela jsem, že nejlépe to je vzít hlavně ráno, když je člověk unavený, když by ještě teda si rád tak hodinku dvě pospal. A nemůže. A vodík mě teda nesmírně nastartoval. Připadala jsem si taková okysličená. Sice je to teda vodík, ale já to nemám jiný výraz pro to. A dělal mi nesmírně dobře, nejenom teda, že jsem se cítila okysličená, ale jako by mi dodal energii, nebo já nevím, jak bych to popsala, ale najednou si celá jsem pookřála. A říkala jsem si, jak jsem se dobře nasnídala dneska. Dvě kapsle vodíku a utíkala jsem do práce. Ano. Je to prostě, já jsem si říkala, proč to vlastně všichni neužíváme. Proč se ráno potácíme unavení a dopujeme se kafem, aby jsme se vůbec probrali, anebo když je člověk vůbec unavený z práce, se vrací domů, nebo když sportuje, proč se vlastně vůbec denně nepoužíváme? Je to taková škoda, že existuje tolik šikovných prostředků, a to mluvím jenom o únavě, nebo já bych to řekla, vyčerpanosti. Tak jak můžem reagovat na to? Tak ta hlavná odpověď, proč to lidé neužívají, tak jedna z těch hlavních odpovědí je, protože o tom nevědí. A tím, že lidé o tom nevědí, tak jednoducho nemůžu vědět, že mají takovou možnost. A okrem toho, molekulární vodík ľudia poznajú a o tom vôbec nevedia. To znamená, že molekulárny vodík je telu vlastný. To znamená, že aj naše telo same o sebe si dokáže určité množstva tohto molekulárneho vodíka vytvárať. Deje sa tak v hrubom čreve, kde sú baktérie E. coli, kde v podstate vedľajším produktom žitia alebo trávenia týchto baktérií samotných je ten vedľajší produkt molekulárny vodík. Problém je ale v tom, že množstvo molekulárneho vodíka, ktoré takto hrubé črevo vytvorí, je nedostačujúce na záťaž, ktorej sa ocitáme. Tie ďalšie myšlenky, ktoré teraz použijem, tak to nie je žiadna novinka vo svete. Každý o tom veľmi dobre vie, ale tou takou prirodzenosťou, že sme proste leniví a nechce sa nám a musíme sa dokopať k akcii a k činnosti, tak jednoducho na to zabudáme a dejú sa veci, ktoré sa dejú, že sme unavenejší, že sme vyťaženejší, že sa nám horšie spáva a tak ďalej a tak ďalej. Ale nie je to len tou našou lenivosťou, ale tým, v akej sme dobe. Lebo tá doba je jednoducho taká, že voda je horšia, vzduch je horší, strava je horšia a v podstate to, čo bolo pred 30-40 rokmi pravda, že dajme si trocha zeleniny, nech si dáme do seba trocha vitamínov, tak v dnešnej dobe to už nie je pravda. V dnešnej dobe už riskujeme, že práve čím viac zeleniny zjeme, tým viac toxínov do seba dostaneme. Tým viacej pesticidov, tým viacej rôznych iných ďalších látok. Takže vznikla situácia, kedy naše tela sa ocitli pod takou záťažou a pod takou zmeskou tých rôznych odpadových látok a toxínov, že ten molekulárny vodík, ktorý naše telo vyrobí, je nedostačujúce. A tie čísla, o ktorých rozprávame, že si dáte túto jednu kapsulku, zapijete ju vodou, tá sa v žalúdku spojí s kyselinou chlorovodíkovou alebo s ďalšími kyselinami a pri tej chemickej reakcii vznikne molekulárny vodík a že toho vodíka vznikne minimálne 40 mg na to dané množstvo, tak tieto čísla sú veľmi dôležité, preto o nich rozprávame. No to možno na začiatku toho rozhovoru vyzerá tak, že tak rozprávajú nejaké čísla, ale nikto nevie, o čo ide vlastne. A tak tá pointa je veľmi jednoduchá a to v tom, že výskumy a testy, ktoré sa robili po celom svete, tých spomínaných 700 štúdií, tak prišli k záverom, že na to, aby sa spustil tzv. Terapeutický efekt v tele s touto hodnotou molekulárneho vodíka, tak ho musí byť minimálne 4 mg až 10 mg.
A pri rôznych autoimunitných ochoreniach, či už by som si chcel pomôcť s atopickým ekzémom, alebo s podozrením, alebo prevenciou pri onkologických ochoreniach, alebo prevenciou pri rôznych iných ďalších problémoch, tak veľmi často to musí byť hodnota až 26 mg. Preto tá hodnota z tej kapsuly je veľmi dôležitá, tých 40 mg a viac, lebo tým, že sa to podarilo firme vytvoriť takéto množstvo, tak sme sa stali svetovo konkurenční iným produktom, ktoré vo svete vznikli. Jeden alebo druhý v poradí najlepší produkt, tak je známe o ňom, že dokáže vytvárať iba 22 mg. Preto je nutné použiť 2 až 3 kapsule na to, aby som dosiahol efekt jednej našej kapsule. Takže nechcem, aby to vyznelo ako nejaké chválenkárstvo, ale určitým spôsobom áno, lebo sme hrdí na to, že sa nám to podarilo. Takže sa s tým píšime, tým číslom. A teď, jak to vypadá v praxi? A samotná aplikace, to znamená, jsme z Ostravy, de facto, když jedeme po D1 z Ostravy do Prahy, tak je celá řada situací, takzvané psychosomatický stres, které v organismu vytváří tvorbu různých kyselin. A to je taky důvod, když do té Prahy dojedeme, proč se cítíme unavení. Když jdete po D1, tak se nedivím. Ano. A takže ve finále to, co mi molekulární vodík, tak primárně řeší přímo ty kořeny té únavy, protože dokáže neutralizovat přímo tu příčinu, a to je ty kyseliny. On je zneutralizuje. Když zneutralizujeme kyseliny, které působí následně na tu tkáň, tak cítíme ten refresh, cítíme tu energii. Situace, kdy vlastně dochází k tvorbě kyselin, tak těch situací v životě je samozřejmě celá řada. A je to třeba delší let letadlem. Je to například studium našich dětí ve škole. Je to například jakýkoliv sportovní výkon, který znamená generování kyselin, jako je kyselina laktátu. Je to celá řada civilizačních onemocnění, které produkují kyseliny, ale zároveň vlastně jsou i látky v těle, které představují palivo pro zánět. To znamená, to je důvod, proč v tuto chvíli právě zmíněný produkt Recovery používá v podstatě už dneska desítky českých, slovenských sportovců, protože primárně jim pomáhá, řekněme, uvolnit v tom těle potenciál pro optimální výkon, protože neutralizuje ty kyseliny, které zároveň i způsobují stárnutí tkáně a zároveň i, řekněme, ve finále tu samotnou únavu. A to je také důvod, proč třeba, řekněme, jsou i klienti, kteří používají Recovery v případě například civilizačních onemocnění, protože se snižují v těle záněty, když se snižují záněty, zlepšuje se zdravotní stav toho pacienta. Čili ideální na překyselení organismu, na nízkou imunitu, ano. Záněty, ano. Určité formy bakterií a parazitů. To ještě upřesnění. Sekundárně ano. Tím, že se optimalizují imunologické reakce, tak vlastně ve finále to vede k tomu, že ten imunitní systém je daleko lépe, sekundárně i odolnější vůči všem dalším vlivům. Ano, dobrá poznámka, děkuji. Jedna z těch nejdůležitějších myšlenek, které v podstatě se snažíme lidem pochopit, alebo pomoct pochopit při této terapii a při těchto produktoch, ktoré používame, je to, že telo, ak má podmienky vhodné, tak sa dokáže vyliečiť samé. Takže my ani nie prezentujeme nejakú konkrétnu terapiu, ale skôr to, aby ten molekulárny vodík urobil v tom tele poriadok a umožnil telu sa zregenerovať a ozdraviť tak, ako je Bohom naprogramované. Tak by som to povedal. To je hlavný účel. Takže ak by sme to zobrali z tejto stránky, tak áno, viac menej si dokáže poradiť takmer s čímkoľvek. Tým, že umožní prirodzeným procesom, aby sa tak stalo. Ja si dokážu predstaviť, že třeba když tankujeme do auta naftu, tak mi tam přidáva aditivum, aby ten motor líp pracoval, líp spaloval a líp se teda i čistil od těch různých spodin, které tam pak zůstanou. Tak takhle já si představuju vodík, váš molekulární vodík. Ano.
Jsem hodně mimo? Alžběto, trefila si přesně, jak se říká, ten terč do černého. Protože ve podstatě, jak říkal Radko, když vlastně my vytváříme v těle prostředí, které je přátelské pro zdraví, tak tím pádem, když tomu tělu dáme jakoukoliv nutriční hodnotu, ať je to běžná strava, nebo ať jsou to třeba i, dejme tomu, ty látky, které člověk musí brát vzhledem k svému zdravotnímu stavu, ať jsou to různé medikamentní léky, anebo třeba i potravinové doplňky, tak ve finále všechny nutriční hodnoty jdou okamžitě do místa určení, protože jsou čisté cesty. Je čistá cesta. A to umí molekulární vodík. Vyčistit tu cestu. Vytvořit v těle prostředí, které je přátelské pro to, aby ty nutriční hodnoty se velmi rychle vstřebávaly. Takže ano, máš pravdu, funguje jako aditivum. Teď si nedokážeš dobře představit, když jste vyprávěli o tom, že vlastně po 30 minutách je na krvi vidět obsah vodíku. Jak to zjišťujete? Tak v prvom rade bych poupravil tu otázku. V podstatě to, čo riešime, alebo to, o čom rozprávame, tak vieme demonštrovať na kvapke krvi. To znamená, že z prsta sa zoberie kvapka krvi, dá sa pod mikroskop a v reálnom čase vieme sledovať, ako tá krv vyzerá. A to, o čom sme rozprávali na začiatku, že áno, vieme takto ukázať efekt molekulárneho vodíka na krv a už po 30 minútach je možné sledovať proste rozdiel. Ten rozdiel spočíva v tom, že krv sa skladá z niekoľkých elementov. A jeden z tých hlavných elementov krvi je červená krvinka, erytrocit. A choroba všeobecne rozšírená medzi 98% ľudí a viac dokonca je to, že tie červené krvinky, tie erytrocity sa spájajú do takých zhlukov. Bude to vidieť pekne teraz na tom obrázku, ktorý diváci budú mať možnosť vidieť. A tie zhluky, ktoré sú na tom obrázku, to je tzv. Agregácia krvi. A tá hlavná myšlienka, tá hlavná pointa je v tom, že tá červená krvinka, ktorá tam pláva, tak ona z obidvoch strán je schopná na seba naviazať kyslík pri transmitovaní do tela, do tkanív, a keď odchádza naspäť, tak zase zobrať zo sebou oxidy, odpadové látky. Ale tá myšlienka je v tom, že keď takto na seba navrstvím 10, 20, 30 erytrocitov, tak ako je vidno na tomto obrázku, tak to znamená, že tá funkcia nie je 30-násobná, ale je to stále iba jedna. To znamená, že krv má správny počet červených krviniek, ale tá krv nie je schopná prenášať to množstvo kyslíka, aké potrebuje. A na tom ďalšom zábere, ktoré si ukážeme, tak je vidno 30 minút efekt po molekulárnom vodíku, ako sa tie červené krvinky od seba oddelili a ako pláva každá zvlášť. A vtedy to telo funguje tak, ako má. Aj tie pocity, ktoré si ty spomínala, ktoré si mala po tom testovaní toho molekulárneho vodíka, že či vôbec je to zaujímavé sa s nami o tom rozprávať, tak je vidno, že tie krvinky sú schopné doviesť ten kyslík a je naozaj absolútne každý človek, či už má nejaký zdravotný problém, alebo jednoducho je len športovec a je zdravý, je schopný cítiť toto množstvo kyslíka v sebe. A to je vidno práve na tej krvi a na týchto obrázkoch, ktoré si popri tom ukazujeme. Čili v podstate okysličuje krev a možná i ředí krev, nebo to už ne? Zvláště okysličuje krev. Veľmi, veľmi laicky sa dá povedať, že riedí, ale nie je to správne alebo vystihujúce pomenovanie. Každopádne okysličuje. Áno. Proto sportovci majú o to zájem, že vlastne sa im zvýší výkonnosť. A energie jim zůstává, nebo navýší se i energie, všechno v podstatě, že? A hlavně zjišťují to, co už bylo řečeno, a to, že při samotném používání toho produktu, tak všechny ostatní potravinové doplňky, které oni doposud používali, tak se zlepší jejich účinnost. Mm-hmm. Do cíle toho, že skutečně ty nutriční hodnoty se dostanou do místa toho učení. Když to přeložím do češtiny, jedním slovem, ten molekulární kyslík je takový podpůrce, takový supporter, jestli se dá říct. Ta terminologie je mimo jiné třeba i to, že se zlepšuje využitelnost v těle kyslíku. Mm-hmm. Ano, takže samotný vodík připravuje cestu pro to, mm-hmm. aby mohlo dojít k optimálnějšímu okysličení celého těla. Což třeba ještě taková poznámka, mimo jiné třeba další skupina lidí, kteří ocení účinky vodíku, tak je adaptace právě na ty vysokohorské podmínky. Takže výšky nad 5000 metrů a výš, tak
tak to jsou situace, kdy opravdu člověk ocení účinky produktu recovery. Nevím, či můžem to takto otvoreně povedať, ale mě to už zachránilo zadok aj v 3800, takže... Ano. Radková zálíba je velký koníček horolezectví. Takže v kapse máte vodík a stoupáte z ruky výšina. Já jsem od vás vyzkoušela ještě jeden váš přípravek. A tam jsem teda měla jiný stav, jiný účinky, to, nebo jinak to na mě působilo. Spíš jsem měla pocit, že mě to čistí, než že mě to jakoby nabíjí. A nebyla jsem na to připravená, myslela jsem si, že to bude mít stejný efekt, že se ráno rozpohybuju rychle, ale ne, že by to bylo něco negativního, ale měl úplně jakoby jinou energii pro mě, jiný účinek. Ano, máš pravdu. V podstatě produkt CyberActive je cílený a cíleně vytvořený proto, aby naše tělo očistilo od těžkých kovů, radioaktivní látek a chemický látek. Velkou inspirací, zároveň velkým impulzem pro vznik toho produktu, tak byla i současná situace, protože v současném prostředí tak se těžko můžeme setkat s tím, že bychom zašli někde na nějakou instituci zeptat a zeptali se, kolik je v mém těle těžkých kovů, nebo kolik je v mém těle radioaktivních látek. Na tyhle ty otázky nikde nedostaneme odpovědi. No a samotný, společně s kolegou z Radkem, tak jsme, když jsme testovali samozřejmě tu kapku krve, tak ve finále jsme došli k závěru, že ty těžké kovy má každý z nás. A že se taky projevují na té kapce krve, taky to tam je vidět. A to byla i motivace pro to, aby se nám podařilo zajistit recepturu, která je funkční, a to je produkt CyberActive. Jehož účinky lze pozorovat na kapce krve zhruba do 3 týdnů. A co všechno obsahuje? Mě to teda rozhodně po ránu zrychlilo krok, tak jsem se rozhodla, že to určitě ráno užívat nebudu. Co teda obsahuje váš přípravek? Tak primárně tam je čega sibiska a zase je tam celá řada, je tam soubor dalších principů, proč ten produkt je funkční, jak je funkční. Takže ta samotné know-how spočívá v podstatě v té komplexnosti toho produktu. A v čem je originální? Tak hlavně v tom, že standardně musí být, nebo diváci se můžou třeba setkat s tím, že mají nějaký produkt, který vyvazuje třeba těžké kovy z tkáně. Pak potřebují druhý produkt, kde ve finále ten produkt neutralizují ty těžké kovy. A pak třetí produkt, který transportuje ty těžké kovy z těla pryč. CyberActive je schopen obsáhnout všechny ty tři kroky. To znamená, že on je sám schopen vyvazovat, neutralizovat a transportovat z těla pryč. V tom je unikum produktu CyberActive. A jak bylo řečeno, i produkt CyberActive je vidět na kapce krve, projevuje se do těch 3 týdnů a je možné vidět subjektivní pocit zlepšení, subjektivní pocity a souvisejí i s tím, co potom máme možnost vidět na té kapce krve. Zajímalo by mě, v kterém momentě nasazujete CyberActive a kdy molekulární vodík, jestli to kombinujete, nebo přijde klient, který potřebuje pouze vyčistit a řádně vyčistit. Mm-hmm. Jak to máte? Ten hlavní moment spočívá v tom, že buď máme skupinu lidí, kterým chceme zlepšit danou situaci v jejich životě. Alebo máme skupinu ľudí, u ktorých riešime nejaký konkrétny zdravotný problém. A v zásade ide o to, že čím je príčina toho problému neznámejšia, tým väčšia šanca je, že tieto prípravky vlastne pomôžu tým ľuďom. Prečo? Preto, lebo takmer polovica všetkých známych diagnóz, ktoré klasická medicína používa, tak to sú tzv. Diagnózy, že idiopatické. A to znamená, že sú to diagnózy bez známej príčiny. Úplne inak, keby som to povedal, tak to ešte znamená takú vec, že sa snažíme liečiť, ale to nie je len klasická medicína, to je aj alternatívna medicína, ale snažíme sa liečiť symptómy, ktoré majú svoj spoločný charakter a nie príčinu, prečo to vzniká. No a štatisticky podľa výsledkov posledných 20 rokov výskumov týchto idiopatických diagnóz sú na prvom mieste príčin voľné radikály, oxidatívny stres a s ním spojené kyslé prostredie. A to je molekulárny vodík.
Takže ak sa pohybujem v tomto okruhu, tak jednoducho používam molekulárny vodík. A hneď v druhé v poradí je výskyt ťažkých kovov. Teda cyberaktív. A až potom sú v poradí tzv. Chronické baktérie, baktérie, na ktoré si telo zvyklo, a až potom úplne na konci sú výskyt drobných parazitov, ktoré sa nejakým spôsobom udomacnili v tele. Takže, ako sme už sa aj rozprávali, neveríme v tzv. Samospasiteľnosť niečoho. To znamená, ani molekulárny vodík, ani cyberaktív, ani čokoľvek, s čím som sa doteraz v živote stretol, nemá samospasiteľný charakter, že toto jedno si dám a to je proste zázrak a s týmto som vyriešil všetko. A to sa týka aj molekulárneho vodíka, aj cyberaktívu. Preto tá synergickosť, tá spolupráca, tá náväznosť, že to zapadá do seba ako pucle, tak to je práve tá hodnota, ktorá tam je. A tým, že tie štúdie sú také, aké sú, s tými výsledkami, ktoré sme spomínali, tak pri všetkých autoimunitných ochoreniach, pri všetkých idiopatických diagnózach, pri všetkých neznámych príčinách bolesti, migrén, nespavosti a v podstate čokoľvek, čo vás napadne, čo nemá známu príčinu, že pokiaľ viem, že niekto prišiel a buchol ma kladivom, tak to mám známu príčinu. Mám proste buchnutú hlavu kladivom. Možná od neznámeho, ale známa príčina. Ale všetky tie ostatné bez tej známej príčiny, tak to je práve ten moment, tá chvíľa, kedy je to zaujímavé. Ešte raz to len zduplikujem. Buď mám ľudí, ktorým riešim konkrétny nejaký problém, alebo mám ľudí, ktorí si uvedomujú, v akom svete žijeme a robia prevenciu. A tá prevencia je, samozrejme, to každý veľmi dobre vie, je lepšia, ako už proste riešiť a hasiť nejaký problém. Takže v podstate, řekneme závěrem řečeno, tyto dva produkty se doplňují a vytvářejí v těle prostředí, aby všechny nutriční látky, které tomu tělu dáváme, tak aby opravdu dospěly k tomu vystoučení. Pánové, je to nesmírně zajímavé. Teď mě napadlo, vaše produkty se dají sehnat jak v Čechách, tak i na Slovensku, jestli tomu správně rozumím, možná i v zahraničí. Asi jednoduše přes web, že? Ano. Webová stránka, kterou máme, tak je taková netradiční, je to s koncovkou kampany, h2europe.kampany. Čili budík Evropa. Ano. Tak, ano. Tím je všechno řečeno. Chtěla bych vám popřát, ať jste stále zdraví a tak fešný, čili dobře vypadající, určitě užíváte vaše prostředky každý den. A ať se vám daří. A my moc děkujeme za pozvání. Děkujeme krásně. Rádo se stalo.